Ahoj, já jsem Maki a dnes si spolu zahrajeme Resident Evil 7, což je hororová hra, k který jsem byla donucena, protože jsem před rokem a půl jsem vyhecovala Vendu, aby to začal natáčet. A teďka jsem to odnesla já. Je to hororová hra o rodině, kde budem v jejím sídle a budem tam chodit, zabíjet je a dozvídat se nové věci, co se tam stalo. Omlouvám se předem, jestli budu křičet u těch hrozných, děsivých scének, protože se mega bojím. Takže se na to připravte. Tak jo, tak si dáme novou hru. Máte tam teda i lehké. No. Dáme normální. Máte tam titulky, teda je to lepší jak pro vás, tak i pro mě. Ale asi sem tam něco nebude přeložený, ale tak s tím se musí počítat. I just wanted to send a tak jo, na začátek máme video od své přítelky nebo manželky, my, že má novou práci, že hlídá děti, nebo hlídala té rodině děti. A tady říká, jako, že to je fajn. I miss you. I gotta get back to work. I love you, Ethan. I miss you so much. I'm sending tons of kisses. Bye, baby. Okay. Oh, už jsme od krve. Jak to je vidět? A tady máme video, Ethan, že už je to špatné. You were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this, stay away. Tak jo, máme se držet dál, jenže co my uděláme, jedeme za ním. Hello? Hey, it's Ethan. Tak jo, někomu voláme. Yeah. Jo, a jsme v oblasti úplně někde v močálích, kam bychom vůbec nikdy nejeli. Ale my tam jedeme. I don't know. Look. I don't know how, but she's back. She's back somehow. Maybe it's a prank. She wants me to come and get her. Já to není. Dolby, Louisiana. I know, but what if it is her? I have to find out what happened. Bohužel jsme udělali největší kravinu, co jsme mohli udělat. Tak jo. Tak jo, už můžeme hrát, takže jdem asi dopředu, protože dozadu to zkoušet nebudu, protože tam určitě nás to nepustím. Jdeme dopředu. Tak jo, tady jsou už nějaký mouchy, takže bůh ví, co tady leželo předtím. Nebo asi to bude smrdět, si myslím. Bčko, ježiš, to bude strašně moc tlačítek na mě. Ok. Barák máme. Jo, a běháme shiftem. F-ko. Samozřejmě, nikdo tam není. Shift. Zavřený. Tak musíme najít nějakou cestu, co bude někde vzadu. Krásně běžíme. O, barák, auto. Tady máme kameramany. A ty byly v tom demoverzi byly. S takovým. Přijmi její dar. No. Zrovna mi ho nechcem. Tak jo, tady vidíme pana Bakera,
nebo tatínek této rodiny. Velmi nesympatický pán. Ale asi utíkal. Už ho nevidíme. Že jsem bahno. Pardon. Fuj. Cečka. Postavit. Kabelka. Chtěla jsi páčknout. Ha, štěko. Tak jo, je to kabelka naší manželky. A tap máme inventář. Tapem zavřem. Strašně moc tlačí, tak na mě. A tudy možná se dostaneme dovnitř. Sakra, už jsem myslela, že neuvidíme. Tak jo, jsme nějaký divný místnosti. Ježiši. No. Tady bych bydlet nechtěla. Jamka. Lednička je velmi krásná, z toho bych jedla každý den. Tak jo, jdeme dozadu. A tady nic. Televize. Fotografie. Sakra, proč jsem to hra, proč to hraju? Kemříže. Jo, potřebujem kazetu. A kazeta bude možná nahoře. Jo, tady máme ukládání. Tak jo, tak jsme si to uložili. A máme tady kazetu. Máme ji v inventáři a půjdeme si ji pustit. Teda už mi dělá problém fakt tohleto, i když tam nic není. Bude mít ten záznam. Jo. Jsou ty novináři, jak tam je to auto. Give me a break, Pete. Hey. I only work with professionals. Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo. That was 2 fucking years ago. I don't do ADR. This new guy? I'm not feeling it. Again? Just don't be surprised if we have to make a change. New plan. Já se to můžete fakt něco jiného, když se na to jenom koukáte a když to hrajete a nehrajte to. No problem. Tonight on Sewer Gators. Another worthless fucking shithole. Happy? Ecstatic. Tam to trvá. Můry.
Are we rolling? Otevřem to. All right, let's go. Get out of the way. It's locked. Lepší řešení. After you. So, why are we in hell this time? Do you ever prep? What's the prep? Shitty house, spooky sounds? Ooh, is it haunted? Straší, nestraší. Fuck me. I was an anchor, tak you know? Se to vezme. We can sub, Pete. Not anchor. What's that? Nothing. What's the story, jo, Andre? Tady jsme šli taky. Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected. The usual. How long do you say this place has been abandoned? 3 years. Mohli by chodit rychlejš. Clancy, get a shot of this. Vypadá to furt stejně. So, Hillbilly Joe and his family go missing. Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker. And they were quiet, not backward. A lot of bad rumors about their son, Lucas. Bad seed, apparently. Jo, teďka tam mluví o té rodině. Ah, shit! I know I should have worn my good shoes. Oh, shit. Glad I had my shots. Although, sakra, tam nemůžu jít. This would make a great backdrop. Andre, what do you think? Andre? Ha, už můžem. Andre! Andre! Clancy, you see where Andre went? Where is he? Unfucking believable. It's the last time I work with that guy. I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Clancy, you stick with me. Tak jo, budeme chodit za ním. What the fuck was that? Huh? Did you hear that? To otevří. Teda divím se, že tam šel sám, že třeba nepočkal, nebo že třeba nebyly otevřený ty dveře, že tam fakt šel. Andre, where are you, man? What the hell? Ty zvuky v tom pozadí jsou fakt trochu nepříjemný. Jo, otevřeli jsme něco. All right, new deal. Trochu nechápu, že ten Andrej toho tak rychle jakoby našel, dostal jsem tam tak rychle a takový, ale tak necháme jim to. Tak jo, vlezeme za ním, musíme se sehnout. A dolů. You first. Need a nice hero shot of me coming down the ladder. So, you first. What do you see? What is it? Bohužel. Asi sám nešel. Pan Baker. Tak jo, jdeme úplně na to stejné místo. Jesus. Jo, tady máme něco. Určitě bych se nechávala dělat takovýhle šachty ve svém baráku. Jako fakt stopro. Fuj, ty šváby, fuj. Tak jo, jdem dolů. Ano. Jsme spadli.
Damn it. Tak jo, tady byl ten Andrej. Zapíchlej. Že tady i krev, takže Bůh ví, kdy se to stalo. Před jakou ohou dobu. Dobou. A jdem nějakou cestou do vody. Oblíbená část, takže z toho určitě něco vyleze. Jo, jdu dobře. Jo, jdu dobře. Teďka to dělá bubly, bubly. Někdy. Bubly. Teďka tam bude ta hlava. Quicky. Fuj. Tak jo, jsme tady švenku. Fuj. Jsme zase v nějakým divném místě. Co to bylo? Ježiš. Já tady máme nějaký satanistické kruhy. Já dělám si srandu. Tam je něco... Jo, sorry, tati. To běžně asi nepíšeme krví. Tak jo. Jo, tohle byla na té fotce, tohle ty mříže, a máme tady... Miu! Budeme potřebovat něčím to přestříhnout. A tady máme věci. Jo. Tady máme jména. Počkejte. Jména s... Jo, jestli se přeměnil, anebo jestli zemřel. Co se ale přeměnil, se dozvíme později. Ha. Tohle si bereme. Tady něco je. Fuj. A proč? Tak jo, jdem to. Tap. Epo. Ne, já musím ještě blíž. Ještě musím blíž. Musíš dát, že jak jsi u toho, tak dej Fko. Jaha. Tak pardon. Fko. It's me. It's Ethan. Ethan? Ethan? Are you all right? You shouldn't be here. What do you mean? You contacted me. No, no, I wouldn't. Did I? Did he see you? He? Who else is here? What the hell's going on? Daddy's coming. We need to go. Daddy? We need to go now! Tak jo, jdeme za ním. Hala, zrovna do té uličky, kam jsem nechtěla. Someplace safe. Are you gonna tell me what's going on? Baby, you've been gone 3 years. 3 years? Tři roky. Has it really been 3 years? What is this place? What'd they do to you? Not now. We need to get out of here first. Co you do? Se dozvíme za chvíli. Bože. Jo, fakt hnusný místo. Nevím, co tady dělali a nechci to vědět. A ty odpadkový koše bych taky nechtěl jít. Hele, boty. Možná by měli stejnou velikost, jako mám já. Adam. Mia, we have to talk. That message you sent me. Not me. That wasn't me. But you did. I didn't. Okay, fine.
Just tell me what's going on. I'm telling you everything that I know. God damn it. We have to go this way. Ty zvuky jsou hrůzný těch trubek, jak se tam něco hejbe. Mia, are you sure you know where you're going? The family used to bring me food through here. My tudy nosili to, vzpomínám si. Že bůh ví, jak dlouho tam je zavřená. There. It's there. This is it. Tak jo, jsme po tím barákem, co jsme viděli. There's another door here. I'm sure of it. Tady by měly být dveře. It's not here. It's gone. It's gone. A nejsou. We're gonna be a family. Now that you're here. Budeme jedna rodina. Kaj je unavená. Panenky. Vošklivý. A, to možná bude Amy. Teda Mia. Mia? Taťka nám jí ukrad. Ale zase by mě zajímalo, kam utek. Bon. Kam jdem konečně do toho baráku? Dokonce i dveře nás uvítají. Jdeme se podívat do koupelny. Ha, něco jsme sebrali? Oh. Jestli jste to už viděli, tak asi víte, co tam je, a tak se mi tam nechce. Pardon, jestli budu křičet. Ještě ten zvuk, co vydáváte, tak nechutný. Ježiš, ty tak odporný. Prostě určitě byste tohle nechtěli zažít a hrát vůbec. Mia, wait, wait! Ty se chováš šíleně, ale jako důvod víme, ale... Jak má na čele ty žíly vidět modrý, to je bla... A už se nám zase smíla. I can hear her. I can feel her clawing her way back inside of me. Get out! Leave me alone! I've been bad. I deserve this. Oh, jo. Fuck are you, Mia? No, co si zač? Jo, lékárnička. Takže co to je? Lékárnička. A my jdeme dál. Tak nejdem. Tady žádný, jo, to jsou zavřený. Nože bejt. Fko. Yeah.
obličeje fakt nechutná. To make-up nespraví. Ups. Dobře ti tak. Máme tady něco? Nemáme. No, telefon. Kdo nám to dá? Tak možná se dozvíme něco víc. Who is this? And what the fuck is going on? My name's Zoe. There should be a way out through the attic. Attic. Go there. Now. Na dveře. Tak jo. My ho samozřejmě tady zase nemáme. Stále v živých. A tímto bych to asi ukončila, protože vidíte hned přede mnou skvrnu krve, kam půjdeme v příštím díle. Takže děkuji vám, že jste se podívali, můžete zanechat like a můžete se těšit na další lékačky se mnou, takže ahoj.